šapkaj. No dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u mého nového videa po dlouhé době a hrajeme Fortnite. Jak už jsem slíbil v jednom z mojich videí. Já normálně hraju, jo, ještě jsem zapomněl říct, že tam nejsem sám. Dobrý den, pány, dámy a pánové, vítá vás ano. Black. Je tady Black Daniel. Jak už znáte z mých předchozí. Já jsem normálně na zemi našel heavy sniperku zlatou. To? Já mám moc velkou senzitivitu, jak se mi to zdá. Takhle. No, to je furt moc, co si musím snížit. No a slíbil jsem, že si zahraju Fortnite. Tak tady to má. Baldur Fortu toho? To je příliš nemožné. Teda, jo. Tomato. Tomato. No, chtěl jsem říct, že teda vždycky hraju na PlayStationu, na mé, na konzoli. A třeba tady Black Daniel hraje na Nintendo. Ale já to absolutně na počítači neumím. Takže... klidně běžte do komentářů a vysmějte se mi, že to nemám hrát. Ano, že mám triple edity, sakra. A já na počítači sotva budu vědět, jak se postaví zvět. Vidíme jenom hrát, je rozmazané. A už není. To je zlaté, aha, tady jsou drony, já se nevšim. Jinak ufat, mám tady drona. Nemusíte mi o Fortnite nic říkat, to je jako, že hraju docela aktivně. Jak jsi spokojil? Jak? Dronem. Já jsem spadl na drona a mě se mi zničil. No jakože ona nám se zničila, co jiného chceš dělat. Tady dva typy si fajtí. Takže už mám dva killy. Dobré, já se jdu tady schovat do toho baraku. Do domečku. Je to tu volný, Matěj. Když tak. Já tady někoho hantím. Dobré, jdu pro tebe. Kurna. Tam právě někdo někoho zničil, ale on je otočený zád. Hola. Hola. Matěj. Dobrá. Okej. Ty jsi viděl ty svoje oči, jak mrká. Mrk. Já se vám rovnou metky tady. A já mám takový pocit, že by mi to nehrali tak hrozně a na mé hra ustříčky. Jenom asi bych potom zkusil Zero Buildy. Zero Buildy? Jinak pro mě GG. Já mám teda fakt ty dva killy. U mě co, počak. Dostal za 60. Je to zase, normálně. Tak jako máme to, máme kámo, kurva, teda 111. Kámo, ale dobře hraju. Ready up. Ready, ok. Copyrighty, copyright, copyright strike dostane. Okej, okay, jdeme na to. Retail? Jo. Tak pojďme tady na tuhle tu... Ukaž tam na retail. Bind. Dobrý. No, jakože klade se ve zkratky. Bind. Mhm, jo. Tam je to zlaté, ten název, tam vzadu? Jo. Letí tam někdo? Nikdo. Nikdo, super, máme to pro sebe ty drony. No, tak všechno můžu zase do prčet ten fall. Tak, Jumma! Terus kalau mau ke sana sih ada. Tadi. Nah, počka, tady máme to, tady máme. Ty paslíka, že jo? Tady už nejsou ty drony. Tady byly jenom tři? Nebo kolik si jich vyžral? To já jsem jako skopal dva, že jo, ale... Že jo. Takže byly tři? To je to bylo nějak málo. Pámo, já jsem dala mě. Že ty si chceš robit? Matej, hlavně mě, chápeš co? No ty, piko. Já jsem se trefil.
Nech mě bejt. Lama neprežila tento masivní útok. Jdu na tebe s vozíkem. Zvuzíčka, že má na boju. Mám slash. Pojď hrát basket. Basket? Tak okej. Okay. Odrazil se mi míč. Kde je, je. Maskemba. Já to nějak vypočítám, dívej. Okej, okay, nevadí. A blok! Nehněvařit. Je, je. Je tady? Last room. Hele, Mati. I gave you Mati. My gas. Dívej. No. Dívej, tady mám taky to fialové také, zkusím to. Aha. Utíkej. Pustí, co to dělá? Kurňa. Na papách to. Ona to healuje. Pustí. Pa. Jo. Tak to je super. Zkus to. Víte, v pohodě, já jsem, já... Tak čau. Tady máš P90. Dobře. Na počítači si rád zaspomínu. No, bude se ti to hodit. Matko, co ty robíš? Já střílám P90. Střílám malé děti. Teda, youtuber, ne, to jsem neřekl. Nauči řídit. Jo, ty, já? Jo, ty. Tak se mám naučit řídit? Jo, ty. Tak si jo. Já? Ty. Já? Ty. Já? Takže tak tam máš. Pojď, mám. Matej, běž s jetpackem, já se na tebe přitáhnu. Mám dva jetpacky, bráško. Aha, tak mám. Počkej! Ne! Má prostě nejlepší grappler. Počkej se na to. No, běž. Počkej, já se jdu pro vozíček. Běž. Počkej, já se pocítím. Vodík si myslím, že se trefí. I když je levej. Kámo, tak když to bude zjistit, to bys nedělal. A víte, kdo je spoustavný štůl videa? Bolz. Počkej, se nemůžu jít na zero point. Jo. Já jsem držel. Kamu, já ho zabiju bowlerem. Už dostal za 50. A někdo po mně střílí. Kromě, já spáchám sebe vraždu. Já bude tím vyrůstce po bowleru. Tady byl někde midas. Dobré, jeden down. Aha, tak někdo ještě. Mám problém, mám těžký problém.
Helpa. Mám problém, Daniel, co tam robíš? Tak něco. Bez pomat. Bez pomat. Dánky, dánky. Máte to matky, dešte. Ano. Vlastně, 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 Stáhnil se po něj střílet. Dává si minička. Je nemožné jej absolutně trefit. Utíká. Matej, já to možná dám. Ty babiš. Uděláš tam okýnko. Okay. Střílím na lidi. Jabuša? Jau. To Edit má dostat tu bombu, co to je? Já utíkám, já jdu pryč. No tak děvčaty smrdíš. Počkej, já ti health, no ale musím si dát mini škropka. Ne, to je super hrdinka. S tou super hrdinkou nechci platit. U mě. Já vím, že tam máš. Já tady mám taky ráše. Dobré, ten můj je mrtvý. Nevím, jak to je tvůj. To je jeho teammate, on bere jeho kartu. Bandáž do prčic. Ještě že tady ten zero point odnese nás. Tak pojď, letíme. Počka se vyhruje. Bledový banán chce hrát s náma. No tak jak dohrajeme, jakmile ukončíme videjko, tak půjdeme s bledovým banánem zahrát. Banán je to můj YouTubeový partner. Společně natačíme videa, on je taky YouTuber. Tak si zkuste prostě vyhledat ledový banán, nebo si nevyhledejte, jak to tam byl. Zavináč banán 345. Tedy. Mám 30 životů, Braško. Zezadu, ty bobku. Teda super hrdinka. Nějaký uchyl. Na super následovat. Pozor. Au. Au, jenom mám makro. To je zrovna modrá ta super hrdinka. Tyba, ona je tak tupá, ona se neumí trefit, tyba. To vidím, no. To bylo to stále. Byli jsme hezky vykropení. A já lidi doufám, že se vám tohle líbilo. Jestli ano, určitě dejte like. Odběr. Zvoneček. Komentář. A my se uvidíme u dalšího videa a na shle. Zvojím.